Pan František Hlaváč je generálním ředitelem společnosti Maniflex Česká republika. Dobrý den. Dobrý den. Možná bych měl říct si buongiorno, signore direttore. Výborně. My jsme firma, která má kořeny v italském Toskánsku. Před 50 lety pan Giuliano Magni založil firmu Maniflex. Byl to velký vizionář a chtěl se věnovat zdravému spaní. Za těch 50 let se firma dostala do 80 zemí světa a vlastní řadu světových patentů. Pane řediteli, co tady na výstavě For Arch ukazujete specifického? Je tady řada specifických výrobků, jedinečných výrobků. První velice zajímavý výrobek jsou rozkládací pohovky s vysokým komfortem spaní. Během jednoduchého otočení pohovky uděláte z výborné sedačky designovou pohovku, která má uvnitř svoji vlastní matraci, takže z hygienického hlediska ležíte na jiném místě, než jste před chvílí seděl. A tyto pohovky designově nabízíme v několika variantách, od klasického krásného funkcionálního až po art deco. Takže do každého interiéru se ty pohovky hodí a jsou od jednoho křesla až po 160 cm šířku. Takže řada designů, řada potahových látek a řada stylů.